Zdravím, já vás tady moc vítám a jsem strašně rád za to, že tady můžeme být spolu. Jsem rád moc za tu sérii, kterou teďka máme, která má název Budíček. A už jsme ho odstartovali, Michal to začínal minule, teďka budeme v tom pokračovat. A já vám chci říct trošku, vzít vás ještě trošičku úplně na začátek a takovou tu příchuť té sérii, nebo jak to já vnímám, co to ten budíček je, jak si to vlastně představit, tady tohle. A pro mě je to konkrétně něco, ten budíček ve stylu, jak když prostě na pohodičku, v klídečku si jedete na dálnici autem, přemýšlíte o zítřku, co se bude dít, jaký máte úkoly, koukáte se na západ slunce a najednou, ty brďo, já řídím. A myslím, že to znáte řidiči, pokud jako kdybyste řídili, nebo jsou to ty momenty, kdy vypravuju svou dcerku do školky. Ejminku, vstanem včas, jo, to je důležitý. Dám jí svačinu, dám jí snídaní, nasnídáme se, pak si říkám, ty brďo, máme super čas, jdu ti udělat účes. Takže dělám Ejmince účes, pohodinda, klídeček a najednou, ty vago, ona už má být ve školce, ale její hlava má jenom polovinu copánku. Takhle dneska tenhle týden vznikl nový účes u nás doma. Byl to záměr, možná jste ho někteří viděli, protože jak přišla do City House, měla copánky jenom na jedné straně. A je to tady tenhle typ pocitu, kdy jedeme si životem, děláme věci, které jakž tak jako víme, známe a najednou si uvědomíme, že jdeme někde na autopilota, že jsme odbočili, že vlastně řídíme, že vlastně bych měl něco dělat, nějaká zodpovědnost a nějak by to mělo vypadat. Tak tenhle budíček tohohle typu akorát v duchovním životě. Jedeme, ne já řídím. A tuhle emoci věřím, že Ježíš dával učedníkům, kdy prostě s nima žil život a jenom jim připomínal, kámo, prober se. Ne ve stylu, seš úplně na nic, seš nejhorší, hamba ti tam hledí do kouta, vrať se za týden a já si to možná rozmyslím. Ježíš, když nás napomíná, tak nás nenapomíná s příchutí, že se cítíme jak největší jenom, dobře, ještě jednou to řeknu, že se cítíme jenom jak největší odpad na světě. Ale Pán Ježíš ve stejný moment, kdy nám reálně dokáže říct věci o nás a někdy drsný pravdy o nás, tak ve stejný moment nám dá ruku a říká, pojď se mnou a zkus to jinak, pojď. Můžeme to udělat jinak. Prober se a vem mě za ruku a pojďme. Dnešní téma má populární název Zapři sám sebe. Už ten samotný název zní, že to každý z nás chceme prostě. Yes. Půjdu sám proti sobě. To zní hodně dobře. Na tohle jsem se těšil dneska. Chci tomu přinést jeden verš netka na začátku, v kterým se tady tohle slovní spojení dává dokupy v samotné Bibli. A je to napsané v Matoušovi v 16. kapitole od 24. do 26. verše. A je tam napsané tady tohle. Tehdy Ježíš řekl svým učedníkům. Vůbec je důležitý pro dnešek, že Ježíš často, když říká tady ty věty, zapři sám sebe, tak často v ty momenty mluví přímo jenom ke svým učedníkům. To si ještě jako kdyby zdůrazníme později. A říká jim tohle. Chce-li kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mě. Pokud jste v církvi vyrůstali, pokud jste v církvi delší dobu, anebo pokud teďka přemýšlíte možná nad tím, o čem se tam baví a co to konkrétně znamená prakticky tady tohle. Já jsem vždycky, když jsem vyrůstal, tak jsem toto ten verš měl v takovém vibe, nebo s takovou příchutí. OK, mám jít sám proti sobě, znamená to, co mám dělat, to bych neměl dělat. A mám na sobě vzít svůj kříž, co dělal Ježíš, když byl na kříži, trpěl. Takže mám trpět. Takže vykašli se na to, co máš rád a trp pro mě. Zhůru do nekonečna ještě dál, hej? A říkal jsem si, asi jo? Asi to taky myslí, já nevím, jak jinak. A dneska si řekneme, proč asi ne. A jak to Ježíš myslel. Důležitou informaci proto, aby jsme se koukli na ty momenty, kdy Ježíš komunikuje učedníkům ty věci a říká jim tomu dokola a dokola a dokola a dokola a říká, kámo, budíček. Tak je vůbec vědět, jakým způsobem, jaký měl Ježíš postavení vůči učedníkům. Byl to jejich rabi.
což v dnešní době, když vám řeknu rabí, tak si myslím, že vám to zní podobně jako ryby a tam končíme, hej? Je to pojem, což do češtiny znamená můj učitel. Rabí znamená ty seš můj učitel. A tenkrát to fungovalo trošičku jinak. Abyste chápali, kdo byl rabí v tom židovském slova smyslu, kdo byl učitel vlastně slova písma, tak to byly, ta škola fungovala speciálním způsobem. To znamená, když jste byli malí děti v Izraeli, v židovském národě, tak aj holky, aj kluci od 5 do 9 let jste šli studovat, mohli aj holky. A šli se studovat do 9 let, hej? To, co jste měli za úkol tady v těchto 4 letech, se naučit celou všech 5 knih Mojžíšových naspaměť. Znamená, že jste to museli mít nadrcený slovo od slova, jak to šlo za sebou celý. Teologové předpokládají, že tady tuhle svým způsobem klasickou židovskou školu dokončilo okolo plného 1% dětí. Jo? Takže pomalu nikdo. To znamená, vy když jste to nedokončili, tak jste si řekli, jsem jak ostatní. Hej? Učedníci, nikdo z nich to nedokončil. A když jste to dokončili, uvádí se mezi 1-3 až někdy ke 4%, tak jste šli dál a od 10 do 13 jste se učili zbytek starého zákona naspaměť. Hej? Pokud jste tohle dokončili a bylo vám 14 roků a měli jste tady tyhle znalosti, tak potom k vám přišel ten vyučující a řekl vám, jestli chcete, aby byl váš rabí. Až v tenhle moment, kdy vám bylo 14 let, chceš být mým učedníkem. A vybírali si to oni. To znamená, že tam bylo plácnu kolik stovek dětí, na konci jsme tady měli 10 a na konci ten rabí kouká na tady ty 3 studenty a říká jim, proto, že ve vás vidím, že nejenom znáte ty věci, ale jste schopni je předávat a nést ostatním, tak si vás vybírám a vy můžete mě mít za rabího. A bylo to z jednoduchého důvodu, proč tak měl nastavený. Jaký byly cíle toho, že ve vašem životě je rabí, který vás vede, který vás vyučuje. Vy jako student musíte zaprvé vědět vše, co zná rabí, za druhé dělat vše, co rabí dělá a za třetí pro důvody, z kterých je rabí dělá, aby byl učedník stejný jako jeho rabí. Tohle bylo ta role toho rabího, toho učitele, můj učitel. Tohle byly věci a cíle, které jste na konci nesli. A když jste si vzpomněl u toho na jeden obraz z jednoho filmu, je to Sherlock Holmes, kde Sherlocka Holmesa hraje Iron Man, pokud si to pamatujete ten film, pokud ne, tak se omlouvám. Každopádně je to ten moment, kdy Iron Man jako Sherlock Holmes, to nebo Tony Stark, jak chcete, je v momentě, kdy tam je s Moriartym, hraje s ním šachy a ten hlavní problém, to, co se má podělat, se odehrává jinde. A Sherlock Holmes tam není. A ten Moriarty se na něho kouká a říká, kámo, ty jsi prohrál. Protože během toho, co my se tady bavíme, tak tam se to celý podělá. A on se na něho kouká a říká, ne. Já sedím tady s tebou a můžu v klidu pít čaj a hrát s tebou šachy. Protože v té místnosti, kde se to za chvilku má údajně podělat, je John Watson a dodává tam a moje přemýšlení je tam s ním. A tohle je obraz toho, kým je pro nás Ježíš jako rabí. Iron Man. Je to někdo, čí přemýšlení na konci máme nést. To, že Ježíš je můj učitel, že je můj rabí, že je toho, koho já následuji, má úrovně, kterými si já jako učedník procházím. Ta první je vědět to, co zná Ježíš. Mít ty informace, které Ježíš mě říká, které jsou zapsané v Bibli. A většina křesťanů, tak uděláme to, že se zastavíme tady na tomhle místě. Ale nic jako teoretický učedník v Bibli neexistuje, ten pojem tam není. Křesťanství není o tom,
aby jsem věděl dostatek informací o Ježíši. V ten moment nejsem učedníkem. V ten moment nenásleduji svého rabího, protože zapomínám na druhou věc. Dělat vše, co dělá rabí. Proto Ježíš, když si bere učedníky a když měl rabí svý studenty, tak je měl s sebou v životě. Oni neslyšeli, jak my na základní škole, že by si odučil nějaký předmět, pak by je poslal domů a zítra se vrať. Ale oni žili spolu a oni ho viděli jednat, přemýšlet a reagovat na normální věci života. Tohle bylo učednický model, který měl Ježíš se svýma učedníkama. A tam to taky nekončí. Nejenom, že budeš znát to, co znám já. Nejenom, že to budeš aj dělat to, co dělám já. Ale budeš znát důvody, z kterých dělám to, co dělám. Spoustu věřících lidí může znát věci, které jsou napsané v Bibli. Dělat je a mít prostě jenom jinou příchuť, kterou to nesou. A Pane Ježíš říká, jestli jsem váš rabí, jestli jsem tvůj učitel, tak ty znáš moje přemýšlení. To znamená, to, že někomu řekneš a napomeneš ho nějak, tak mu to nebudeš říkat v atmosféře odsouzení a nějaký pýchy, že jsi někdo lepší jak on. Protože jestli to děláš, tak ses minul v tom, jak mě následuješ. Vědět vše, co rabí dělá, co rabí zná, vše, co dělá, pro důvody, z kterých to dělá, aby byl učedník stejný jako rabí. Tohle je Ježíš pro nás. A Ježíš tam bere jednu věc a říká, když mě budete následovat, tak tady je takový slovíčko a slovní spojení, budete zapírat sami sebe. A říká jim to znovu a dokola a furt jim to připomíná. Budíček, kámo, stávej, ty jsi to nepochopil. A vyučuje to a dělá to. Vyučuje to a dělá to. Furt dokola. A my se koukneme na ten příběh skrze nový zákon, na některé momenty, kdy Ježíš tohle vysvětluje učedníkům a dává to předně. Ten první a nejdelší úsek, který dneska budeme číst, je zapsaný v Lukáši v 6. kapitole od 27. do 40. verše. Já to tam mám potom tak rozsekaný na tři části, ale potom teďka si to přečteme celý naraz. Ježíš se rozhlédl po svých učednících a řekl jim, a řekl, to znamená, jenom abyste viděli, co je za situaci. Hej, Ježíš jeden den káže nahoře, pak se jde dolů a tam už je zase připravený další dav. A Ježíš vyučuje celý dav a pak se koukne na svý učedníky a jim do toho všeho, co se tam děje, říká jednu speciální věc. Vám, kteří slyšíte, však říkám, milujte své nepřátele, buďte dobří k těm, kdo vás nenávidí. Žehnejte těm, kdo vás proklínají a modlete se za ty, kdo vás propomlouvají. Tomu, kdo tě bije do tváře, nastav také druhou. A tomu, kdo ti bere plášť, nebraň vzít ani košily. Každému, kdo tě prosí, dej a od toho, kdo si bere tvé věci, je nežádej zpět. Chovejte se k lidem tak, jak chcete, aby se oni chovali k vám. Když milujete ty, kdo vás milují, jaká je to zásluha? I hříšníci přece milují ty, kdo milují je. Chováte-li se dobře k těm, kdo se chovají dobře k vám, jaká je to zásluha? Totéž přece dělají i hříšníci. Půjčujete-li těm, od nichž očekáváte, že vám to vrátí, jaká je to zásluha? I hříšníci půjčují hříšníkům, aby totéž dostali zpět. Vy však milujte své nepřátele a buďte k ním dobří. Půjčujte a neočekávejte nic zpět. Tehdy bude vaše odplata veliká a budete synové Nejvyššího, neboť on je laskavý i k nevděčným a zlým. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Nesuďte a nebudete souzeni. Neodsuzujte a nebudete odsouzeni. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra, natlačená, natřesená a vrchovatá se octne ve vašich náručí. Jakou mírou měříte, takovou vám bude zase odměřeno. Pak se znovu věřím koukne na učedníky a říká, dám vám jedno přirovnání, připomenutí pro vás. Může vést slepý slepého. Nepadnou oba do jámy, není učedník nadmistra. Každý, kdo je vyučen, bude jako jeho mistr.
A já si pamatuju, když jsem tenhle text slyšel v církvi už odkázaný víckrát a nikdy jsem mu moc dobře nerozuměl. A pamatuju si tu první pasáž, kdy tam jsou napsané ty věty tomu, kdo tě bije do tváře, nastav také druhou. A když jsme se bavili o tom s klukama, tenkrát, když nám bylo nějakých 28 let, tak jsme se na to koukali a říkáme si, co to je? A někdo přišel a říká, hele, ale jako já, jako tohle je napsaný, ale křesťani si přece nemůžou srát, nechat srát na hlavu, hej? A říkám, jasný, to je jasný, že se to takhle nedá. A říkal si, ale o čem to tam je, proč nám dává Ježíš návod na to, jak se nechat zmlátit na ulici? Pokud tě někdo začne mlátit, nastav mu druhou tvář. Pokud tě někdo okrade o něco a vezme ti peněženku, hoď po něm aj mobil, hej kámo, tohle jsi nesměl vzít, huj! Mám být člověkem, který když se někdo zeptá o všechno, tak mu mám dát moje všechno? Auto? Chtěl bys půjčit na byt? Jasně, hej, já tě, v pohodě, nech hypotéku napsat na mě. O čem Ježíš mluví? Co tam učí učedníky? Co nás učí tady tímhle textem? To, co učí rabí, je tam to, co je tam klíčový, je to připomenutí na konci, kdy Ježíš znovu důrazně učedníkům může vést slepý slepýho a znovu jim říká, není učedník nad mistra, každý, kdo je vyučen, bude jako mistr. Jediný, co jim říká, hele kámo, já to všecko říkám a znovu ti jenom připomínám, já jsem tvůj rabí, já jsem tvůj učitel. A my se na to koukáme, na ty texty a čteme Bibli a většinu věcí se na to koukáme s otázkou, co? Co Ježíš řekl? Abych se nechal zmlátit. A když se koukám a chci poznat jeho přemýšlení a srdce, tak otázka, co jde stranou a říkám si, proč mě tohle Ježíš říká. Čemu mě chce naučit? Chce nás všechny naučit, aby jsme se nechali zmlátit v Brně? Nebo chce nás naučit něco trošičku jiného? Pán Ježíš se kouká na učedníky a říká jim, jestli následujete mě, tak vás nebude zajímat to, jak se máte na prvním místě. Jestli následujete mě, tak se zapřete sami sobě, zvednete hlavu a kouknete se, jak můžu pomoct ostatním lidem kolem sebe. Protože to srdce, který nesu, je zlomený pro člověka a je to srdce služebníka, kdy jsem přišel, abych sloužil ostatním. A není to o tom, že se máme nechat zmlátit, a když nás někdo okrade, tak máme předat všechno, co máme u sebe. Je to o tom, aby jsme věděli, že Ježíšovo srdce neseme pro druhý lidi. Křesťan tady není od toho, aby se měl on dobře. Ale učí se následovat Boží srdce, s kterým je a který je super, a dávat ho dál, nenechávat si ho u sebe a jenom pro sebe. A Ježíš jim tam v tom prostřední pasáži říká jednoduchý věci. Když si to přečteme, přeložíme do dnešního slova pro nás, není nic zvláštního na tom, když se ti chce, máš na to čas a je to jednoduché. Všichni tak pomáháme. V čem byste byli jiní, když následujete mě a dělali byste dobrý věci jenom tehdy, když se vám chce, máte na to čas a je to pro vás jednoduchý. V čem budete jiní? V čem budete nést mě a to, kým jsem? Pokud jsi zde pro druhé jenom do té míry, dokud je to příjemné pro tebe, pak to vše děláš pro sebe a ne pro ostatní. Pokud miluješ ostatní, jenom ty, kteří ti milují naspátek, v čem budete jiní? Jak poznáš, že následujete mě, když to budete dělat jenom takhle, jak to znáte? To, co nám říká církev, tu není pro nás. Ale my jsme církev a jsme tu pro svět. Tohle je věta, kterou dal dohromady. Tak to vnímal Craig Rochelle, jeden z mých oblíbených pastorů, já ho mám strašně moc rád. A to je to, co nám říká Ježíš tady v tomhle pasáži. Pokud mě znáš, máš se mnou vztah, tak nebudeš zahleděnej sám do sebe. Ale budeš se učit zvedat hlavu a být tady pro ostatní.
Církev tu není pro nás, ale my jsme církev a jsme tu pro svět. A Ježíš nás zná. A jde vidět, že učedníkům tohle říká furt dokola a znovu a dokola a vyučuje a ukazuje a jedná tak a vyučuje a říká jenom furt budíček. Budíček, kámo, už to pochopil? Já vím, že slyšíš informace. Já vím, že se snažíš dělat to, co dělám. Ale už to pochopil, už chápeš moje přemýšlení. A tohle jde vidět celým novým zákonem, 3,5 roku, kdy Ježíš vede a mentoruje učedníky a má je pod sebou jako rabí. Je tam moment, který mám strašně moc rád, kdy Jakub a Jan, potom je to moment, kdy Ježíš s nima jde do Jeruzaléma a začím tam vykládat o jedné věci, jak skončí. A jde se svýma 12 učedníkama a říká jim, přijde čas, kdy budu mučený, ukřižovaný a zemřu. A budu potom v nebi. Celku těžký moment. A Jan a Jakub, když to slyší, on bude v nebi, přicupitají za ní a říkají mu, jo, kámo, jak budeš v tom nebi? Mohl bys si na nás vzpomenout a mohl bych já být na pravici a Jakub na levici? Jako tam, kde budeš sedět, takže bychom seděli vedle tebe, víš? A Ježíš jim říká, já nevím a není mě to dáno vědět, kdo tam bude sedět. A v ten moment to slyší ostatních 10 učedníků a říkají, cože? Oni si domluvají místo, tak to teda ne. A přichází všech 10 další a říkají, ne, my chceme taky. A Pán Ježíš jim říká, budíček, vy jste to znovu nepochopili. A ne naštvaně, ne, že by poslal pryč, ale říká jim, ještě jednou vám to zopakuji. Jestli někdo z vás chce být největší, ať je otrokem všech. Jestli někdo z vás chce být největší, ať slouží všem. A znovu jim jenom říkám, vy musíte jinak přemýšlet. Jestli chcete nést mě, jestli chcete nést moje srdce a moje myšlení, tak tohle musíte pochopit. Budíček, kámo, řídíš. Pokud tohle nepochopíte, tak mě nebudete moc nést. Ještě do vás nejsem ten rabi na téhle třetí úrovni. Znovu vám to musím zopakovat. A dělá to furt dokola. Je tam momenty, kdy jim to ukazuje. Přijde unavenej, hotovej učedníci to ví. Protože jsou unavení a hotoví taky. A přijde k domu, kde má spát a je tam dav lidí. Nemocní, posedlí lidi s problémama a Pán Ježíš říká, jdem na to. A přijde za ním a říká, může tady za někoho pomodlit? A je tam napsaný, že už dnes přestal do momentu, kdy všichni byli uzdraveni a až potom nad ránem šel spát. Brzo ráno vstal a modlil se. Protože služba neznamená vztah s Bohem. A potom, až si odpočinul. To není jednoduchý. To není o mně. To není zaměřený. Sorry, ale mám tady nějaký ordinační hodiny taky jako kámo. Jakože přijďte v 9 ráno zítra. Však víte, že jste taky jenom člověk. Já jsem taky unavený. Pane Ježíš říká, pokud mě následujete, tak tohle je přemýšlení, který ponesete. A znovu jim to ukazuje a říká a ukazuje a říká a furt dokola. A říká, víte co? Já vám to ukážu ještě jednou a pořádně. A je to napsané ve Filipském v 2. kapitoli, ve třetím do 8. verše. A je to znovu asi ten největší bod, kdy Ježíš jim to znovu jenom jde připomenout a říct jim, budíček, sjednoťte si to přemýšlení s tím mým. Je tam napsaný, nikdy se nedejte vést soupeřivostí nebo ješitností, ale raději žijte v pokoře, važte si druhých víc než sebe. Ať si každý nehledí jen sebe, ale také druhých. Přemýšlejte tak, jako smýšlel Kristus Ježíš. Ačkoliv sdílel Boží podstatu. Je jedno, kým seš. Je jedno, jak dlouho seš věřící. Je jedno, jakým způsobem máš nastudovanou teologii. Je jedno, jestli tě někdo uráží nebo neuráží, jestli tě někdo posmívá nebo tě někdo pomlouvá.
ačkoliv sdílel Boží podstatu, mohl být Bohem a mohl být velký, na své rovnosti s ním netrval. Místo toho se vzdal sám sebe, přijal podstatu služebníka. My si někdy o sobě myslíme, kolik toho nevíme. A mluvím taky proti sobě. Pán Ježíš říká, to, kým jsem, to, jestli si sjednotíte moje přemýšlení, tak budete služebníkama se mnou. Takhle já přemýšlím, tohle nesu v životě. Takovej jsem. Vzal na sebe lidskou podobu, ocitl se v těle, člověk, jako člověk, ponížil se a byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Po třech dnech přichází za učedníkama. A přichází za Tomášem a říká, sáhni si. Přesvědči, že to jsem já. Sáhni si na ty rany po těch hřebech. Tomáš si na to sáhl, mu říká, už to chápeš? Už chápeš, jaký mám srdce? Už chápeš, co to znamená zapřít sám sebe? A věděl, že potřebuje odejít a dát nám Ducha Svatýho, protože nám to musí pořád a pořád připomínat dokola. My jsme tady v tomhle příběhu ty učedníci. Já jsem ten učedník. Já nejsem ten, který, když to vím jenom ten příběh a koukám se na to v hlubě, tak si říkám, ještě, že mám tyhle znalosti a nic z toho se mně neděje. Znalosti jsou jenom první krok. V Jakubově v 2. kapitoli v 17. verši je napsaný právě tak víra bez skutku. Znalosti sami o sobě. Víra sama o sobě je mrtvá. Pokud je Ježíš, který ho následuju, pro mě jenom informacema, kdy já jako křesťan a můj život vypadá tak, OK, mám odpouštět lidem, to není nejpříjemnější na světě. Řekni mi něco dalšího. Řekni mi něco dalšího. A jenom sbírám informace a nedělám ty věci, tak sebou nenesu uči postoj učedníka vůči Pánu Ježíši. Nenásleduju ho. Neexistuje nic jako teoretický učedník. Ten pojem v Biblii není. Není tam následovník, je ten, který má hodně informací a někteří z nich to aj dělají. A na některých z nich tam jde vidět aj ta příchuť, kterou nesl Ježíš. Je tam jedno učednictví, který tam je daný. Jakým způsobem poznáváme Pána Boha? Jakým způsobem poznáváme jeho přemýšlení? První věc, číst si Bibli a neptat se jenom na to, co. Ale ptat se, proč. Jaký má Ježíš přemýšlení? Proč se k tomuhle člověku, který měl malomocenství, zachoval tak, jak se k němu zachoval? Co mě tím učí? A čtu si Bibli a koukám se na tři věci. Kým je Bůh? Kým jsem já a co mě říká? A co já jako jeho následovník můžu dělat? A z jakou příchodí to nést? Jak často si čteme Bibli? Jak moc naplno jsme v následování Ježíše? Jak ho moc poznáváme? Učeníci s ním byli každý den několik hodin. Někteří z nás se setkají s pár veršema v neděli. A říkáme si, jo, já ho následuju. On je můj rabí, on je můj učitel, já jdu za ním. Ale to tempo je šílený. Když se budete bavit s lidma, kteří chodí do posilovny, tak vám nikdo neporadí, hej, chceš být kulturista? Kámo, jednou týdně na hodinu a čtvrt. Budeš nařachanější jak Arny. Nikdo vám to neporadí a všichni se tomu zasmějeme, protože to je blbost. Protože takhle to nefunguje. Ale my chceme věřit tomu, že v našem duchovním růstu ve vztahu s Ježíšem to takhle fungovat bude. Já dneska jsem tam měl pomalu 20 veršů. To je dost. Někdy tam mívám 3. Takže dneska jsme napumpovali pořádně. Chci, aby jsme mohli změnit atmosféru čtení Bible a modlitby. Já věřím, že nebo já mám takovou trošku takovou pachuť, jsem měl dlouhou část svého života, že si čtu Bibli, protože křesťaní to dělají. Protože já bych to měl dělat, tak si to čtu. Ale věřím, že ten postoj může být,
Já potřebuju si číst Bibli, já si potřebuju poznávat Boha, protože on je můj učitel. Já potřebuju znát víc jeho srdce, já potřebuju znát víc jeho přemýšlení a já to nezvládnu. V neděli 3 verše, v neděli 20 veršů je strašně málo. Já ho potřebuju od pondělí do soboty, na neděli, do svýho života. Já potřebuju znát jeho charakter. Nejenom o něm mít informace, já si to potřebuju zjistit a potřebuju to vyzkoušet. Ve víře potřebuju tam dotlačit od něj někdy, protože mi to nejde. Ale potřebuju ho poznávat každý den, číst si to, co mě dal a nenechat to na poličce. Matouš 11:30. Jak vypadá následování Ježíše? Někdy možná, pokud jste tady teďka sedíte a říkáte si, fú, tak to jsem hodně špatný křesťan. Jako já si čtu ještě verš na den, ale je to verš denně, no. Mého je totiž příjemné a mé břemeno lehké. Nečekejte to, že všichni odjedete do nějaké země, kde vás zabijou, protože mě následujete. Tohle jsem tím nemyslel. Nečekejte to, že vás všechny zmlátí tady někdo. Mého je totiž příjemné a mé břemeno je lehké. Není to nejjednodušší začít a vykročit ve víře, že možná to vyjde, možná ne, ale udělám to, co dělá můj rabí. Udělám to, co dělá Ježíš. Ale to, co vám můžu říct, že v momentě, kdy si zažijete to, jak si vás Ježíš použije a vy nesete jeho srdce a nesete jeho přemýšlení, tak je to to nejhezčí místo na celém světě, kde můžete být. Nejhezčí místo, kde můžeme být, je to, kam nás zavedl Ježíš. Není to stage, není to pastor, není to kavárna, Zlaté Artem, tam, kam nás vede Ježíš. A já miluju tady tyhle momenty. A miluju ty momenty, kdy jsou večery, kdy prostě z pastoračního rozhovoru, který má trvat hodinu a půl, se stane 7-hodinovej. A já si jenom říkám, asi tady pro něco jsem. A po 7 hodinách vidím člověka, který odchází s úsměvem na rtech, protože se ho Ježíš dotkl. Já si říkám, yes. Mě je úplně ukradený, že jsem unavený. A já moc nejsem, protože jsem viděl, co může udělat Ježíš skrze mě. Miluju momenty, kdy můžu za někým přijít modlit se, protože vnímám, že to Pán Ježíš dělal, tak to dělá taky a vnímám něco, kam mě vede on. A najednou to sedne pro ty lidi. Vidět lidi, kteří jsou uzdraveni, to není o těch věcech, ale je to o tom, že tam zažíváme to, že jsme na místě, kam nás dal Ježíš a Ježíš si používá nás. Protože učedníci, kteří ho následujou, o tom jenom nemluví. Ale dělají to a nesou to s atmosférou Božího srdce. A je to něco strašně příjemného. A pro každého z vás to bude vypadat nějak jinak. Pro spoustu z nás, z vás, z nás klidně, následovat a zapřít sám sebe může vypadat tak, že vám Ježíš jednoduše řekne, pojď si sednout vedle mě. Pojď se posadit. Víš, já vidím, že makáš. Já vidím, že chodíš na haustolka, vedeš to. Já vidím, že sloužíš v týmu. Ale ty zapomněl, že v tom všem, co děláš, tě miluju. Sedni si tady vedle mě. Odpočin si. Zapři sám sebe. Budíček, kámo. Jenom tady se mnou posaď teďka. To je všechno, co ti potřebuju říct. Moje břemeno je lehké a netíží. Když ho poneseš, tak ti to nepůjde proti srsti. Pro některý z nás to může znamenat větu typu přestaň o tom mluvit. Už 2 roky mluvíš o tom, že potřebuješ odpustit svýmu taťkovi. Já vím, že to není jednoduchý, ale pokud mě následuješ, tak o tom přestaň mluvit. Pojď se mnou a řekne mu to spolu. Udělej to. Nebuď zaseknutý na místě teoretického křesťana. Protože já tam nesedím. Informace jsou důležité a nepůjdeš bez nich dál. Ale pokud neuděláš krok do toho, abys dělal věci, tak mě neponeseš. Pro každýho zapři sám sebe může vypadat
jinak. Pro někoho to je jenom OK. Vyzkouším si, jestli to křesťanství je pravdivý. A udělám jenom tu první část. Jenom si zjistím víc informací o to, kým Ježíš je. A pak se rozhodnu, jestli to chci dělat nebo ne. Protože nevím. Kým je pro nás Ježíš? Ježíš je můj učitel. Ježíš je náš učitel. Potřebuju vědět, co ví Ježíš. Potřebuju dělat, co dělal Ježíš. A potřebuju to dělat z důvodu, který to dělal on. Potřebuju nést příchuť jeho srdce. Abych byl aspoň trošičku na ty jedny momenty, když mě Ježíš použije tím prostřednictvím pro druhý. Abych mohl zažít to, co to znamená, že církev tu není pro mě. Ale my jsme církev a jsme tu pro svět. Pane Ježíši, chci tě prosit za to, aby jsi nám pomáhal studovat tvoje slovo. Aby jsme mohli poznávat, proč jsi ty věci dělal, z jakého důvodu, kým seš, poznávat tvoje srdce, zamilovat se do toho, ne z povinnosti, protože bychom to měli dělat, ale protože tě potřebujeme znát. Protože tě chceme a následujeme tě naším životem. Pomož nám, aby jsme nezůstali teoretickýma křesťanama, kteří jenom ví. Ale veď nás na úroveň, kdy děláme to, co jsi dělal ty. Když se tě učíme následovat a prosím tě, ať se tě vždycky zeptáme, jestli to neseme se správným srdcem. Jestli neseme tvoje přemýšlení, tvoje přijetí a lásku a ne odsouzení a povýšenost. Když jdeme dělat věci, které jsi dělal ty. Pomoz nám, aby jsme mohli být lidma, kteří tě následují jako rabího, jako našeho učitele.